Milé zhromáždění, společenství bratří, sester, mládeže a dětí v Komorní Lhotce, my máme dneska mimořádnou příležitost. Máme takový zvyk v církvi, tradici, čtyřikrát do roka si připomínáme událost, která významně ovlivnila dějiny této země. A vlastně má mít zásadní vliv na náš život. Večeře Páně, tak jak jsme si zvykli říkat tomuto obřadu, je příležitostí, kdy jednak můžeme rekapitulovat náš minulý život, přijmout Boží moc, uvědomit si zásadní vliv Boží milosti, jeho odpuštění do našeho života, protože bez toho není budoucnost. Věříte tomu stejně tak? Bez Boží milosti, bez zásahu jeho do našeho života není budoucnosti. Protože všechno by končilo, tak jak říká apoštol Pavel, naše víra by byla marná. A tak otevřeme spolu Janovo evangelium 18. kapitolu. Já jsem to dnešní téma nazval Koho hledáte? Nechci říct, co tady děláte, nebo proč jste sem vlastně přišli, ale koho hledáte? A asi už víte, kam tahle ta otázka míří, s čím je spojena. Janovo evangelium 18. kapitola a sledujte spolu se mnou, pokud to máte nalistované, od prvního verše až po ten 14. Budeme číst pasáž, která se týká zatčení Pána Ježíše. Po těch slovech šel Ježíš se svými učedníky za potok Cedron, kde byla zahrada, a do ní vstoupil on i jeho učedníci. Také Jidáš, který ho zradil, znal to místo, neboť Ježíš tam se svými učedníky často býval. Jidáš vzal sebou oddíl vojáků, k tomu stráž od velekněží a farizeů, a přišli tam s pochodněmi, lucernami a zbraněmi. Ježíš věděl všechno, co ho má potkat. Vyšel a řekl jim, koho hledáte? Odpověděli mu, Ježíše Nazareckého. Řekl jim, to jsem já. Stál s nimi i Jidáš, který ho zradil. Jakmile jim řekl, to jsem já, couvli a padli na zem. Opět se jich otázal, koho hledáte? A oni řekli, Ježíše Nazareckého. Ježíš odpověděl, už jsem vám to řekl, že jsem to já. Hledáte-li mne, nechte ostatní odejít. Tak se mělo naplnit slovo, které řekl, z těch, které jsi mi dal, nestratil jsem ani jednoho. Ale Šimon Petr vytasil meč, který měl u sebe. Zasáhl jednoho veleknězova sluhu a utěl mu ucho. Ten sluha se jmenoval Malchos. Ježíš řekl Petrovi, schovej ten meč do pochvy, což nemám pít kalich, který mi dal otec. Vojáci s důstojníkem a židovská stráž se zmocnili Ježíše a spoutali ho. Přivedli ho nejprve k Anášovi, byl totiž tchánem Kajfáše, který byl toho roku veleknězem. Byl to ten Kajfáš, který poradil židům, že je lépe, aby jeden člověk zemřel za lid. Je čtvrtek večer, začíná pátek, a je to úplně jiný pátek, než tak, jak běžně lidé prožívali. Je to období Velikonoc. Ježíš se chce zúčastnit jezení velikonočního beránka, velikonoční večeře, stoluje s učedníky a tam je učí novým symbolům, které oni doposud nebyli zvyklí používat při Velikonocích. A to je kalich, chléb a obřad umývání nohou. Něco výjimečného, něco zvláštního. V tuhle tu chvíli, kdy mají prožívat slavnost, je ale odhalen zrádce. Ježíš ví o Jidášovi. A Ježíš cítí víc než kdy jindy potřebu se modlit. Myslím si, že to je zkušenost mnoha z nás, když víme, že přichází složitá situace do našeho života, máme naléhavou potřebu se modlit. Je to tak? Když člověk je pod tlakem, má naléhavou potřebu se modlit.
Ježíš chtěl být v úzkém vztahu se svým otcem, kterého miloval. Tentokrát nejde s ním 12 učedníků, ale kolik? 11. 11 učedníků s ním odchází, aby se modlilo, protože ten 12. Jidáš má jiné plány. Ježíš touží, aby s ním setrvali na modlitbách, protože potřebuje výjimečnou podporu. Blíží se něco, co učedníci nechápou. Tohle to se odehrává v zahradě za potokem Cedron. Na Ježíše tam dolehla tíha odpovědnosti a celou noc nepředstavitelně zápasí. Dokonce tam zaznívají ta památná slova: Otče, je-li to tvá vůle? Já to řeknu teď svými slovy, nebo budu to tak parafrázovat, ukonči to, odej mi to, ať se to nestane. Jak často naše modlitby zní podobně. Kdy vidíme, co se děje a říkáme, Pane Bože, je-li možné, je-li to tvoje vůle, ať to skončí. Je to naše přání. Protože z lidského pohledu si říkáme, přece to se nedá vydržet. To je nad moje síly. A Pán Ježíš řekne, je to obrovský zápas. Já potřebuju, abyste mě podpořili, abyste se se mnou modlili. Andělé byli připraveni udělat cokoliv, co by jim jejich otec rozkázal. Ale byli posláni jenom, aby povzbudili Ježíše, aby byl posílen. Jenom? Víte, ideální řešení by bylo, tak jak se to stalo v případě Abrahama, jak jsme v sobotní škole probírali, když už měl být Izák zabít, tak se to nestalo. Bylo by fajn číst, že Ježíš se modlil a najednou přijdou andělé a Ježíš je vzat. Protože už to chtění bychom řekli, to už je ten spásný akt. Ale to se nestalo. Ježíš musel vypít ten kalich až do dna. Je pátek, ještě noc, je chladno a najednou je slyšet lomo zbraní. Nevím, jestli ještě se Ježíš modlil, když se tohle to stalo, ale najednou se blíží v tom šeru, pološeru, zvláštní skupina lidí. Učedníci vstávají a jdou s Ježíšem vstříc podivné skupině vojáků. A tady zaznívá ta otázka. Koho hledáte? Ježíš se nechává zatknout, prochází spícím městem, jsou slyšet jenom hrubé pokřiky strážců, kteří vedou spoutaného Ježíše. A to je chvíle, kterou měl Satan pečlivě připravenou. Zatímco lidé spí, zdánlivě je klid, nic se neděje, tak začíná neuvěřitelný boj o tvé a mé spasení. Nepřátelé Ježíše nespí. Oni osnují plán. Oni chtějí Ježíše zabít za každou cenu. Vyzkoušeli už celou řadu praktik a taktik. A náš bývalý nejvyšší kněz netrpělivě čeká na pomstu, je ješitný. Vadí mu, že Ježíš ho přerůstá, že lidé a Davidou za ním. Jméno Ježíš ho silně znepokojuje. Věděl ale, že bez pečlivé přípravy Ježíše neodsoudí. Křivopřísezníctví se zatím neosvědčilo. Nepodařilo se Ježíše obelstít.
Musí být odsouzen na základě vlastních výroků. Musí ho chytit za slovo. Kajfáš, současný nejvyšší kněz, se setkává s Ježíšem také téhleté páteční noci. Výslech se opakuje, avšak bezvýsledně. Napětí je obrovské. Ježíš ale stojí vyrovnaný a klidný, přestože je spoutaný, přestože je vyslýchaný. Koho hledáte? Víte, my známe ze života Pána Ježíše, že už dvakrát mu šlo o život, ale vždycky se ztratil. Tentokrát to neudělal. Čeká na vojáky, čeká na ty, kteří ho chtějí uvěznit a ptá se, koho hledáte? Je to zvláštní otázka. Protože ta parta, která šla zatknout Ježíše, tam měla člověka, který měl identifikovat právě Ježíše. Kdo to byl? No už zmíněný Jidáš. Jak se díváte na zrádcovství? Taky byste si z chutí odplivli? Fuj, to je teda charakter. Jak to, že se snížil k takové zradě? Ta otázka, koho hledáte, možná byla položená úplně zbytečně. Protože na jiném místě čteme, že když se setkal Ježíš s těmi vojáky, tak co udělal Jidáš? Mistře. A políbil ho. Identifikoval Ježíše, takže nebylo mýlky. Vojáci přesně věděli, koho mají zatknout, protože měli dobrého průvodce. Všichni jsou svědky posledního zázraku, který Ježíš udělal před svou smrtí. Petr ve své horlivosti se chopí situace, protože on to přece Ježíši slíbil. Vzpomínáte si na Petrova slova, který řekl, pane, tobě se to nestane. My Petra kritizujeme, mnohdy za jeho chování, ale on dostál svému slovu. On se skutečně jediný postavil na obranu Ježíše. Nechtěl to připustit, aby Ježíše odvedli takovýmhle ponižujícím způsobem. A navíc si dovedu představit, jak ho muselo naštvat, že se s tou partou, kteří přišli zatknout Ježíše, spiknul jejich kolega. Jidáš. Víte, komu bych já usekl ucho? Nemusím to říkat. Já bych svůj vztek asi zaměřil ještě na jinou osobu. Nevím, proč chudák to odnesl ten sluha Malchos. Možná, že byl přeaktivní, možná, že on to byl, který to všechno nakonec tam organizoval. Ale Petr se v tuhle tu chvíli zastává Ježíše, ale Ježíš řekne, Petře, to nedělej. Přestože Ježíš mohl způsobit to, že všichni odejdou třeba ranění slepotou, nebo že dokonce všichni zemřou, tak on naopak uzdravuje toho, kdo ho chce zatknout. Těžko pochopitelná reakce. Ale to všechno jenom podkresluje ten dokonalý charakter Ježíše Krista. Jeho oběť nesměla být poskvrněna žádnou vzpourou, žádnými politickými indiciemi, žádný protináboženský teror. Ježíš přichází na tuto zem, aby položil svůj život, aby se obětoval. Koho hledáte? Za tou otázkou se skrývá mnohem víc,
než jenom to, že chce zorientovat možná zmatený dav. My tam v podtextu také čteme, že Ježíš má zájem na tom, aby nebyl zatčen nikdo jiný. Všimli jste si toho? Ježíš věděl, že by se teď tohleto nemělo dotýkat těch jeho nejbližších. My totiž nevíme, jak by to na ně zapůsobilo, a Ježíš to věděl. Že nejsou připraveni na to nést důsledky toho, že jsou věrnými následovníky Ježíše Krista. Myslíte si, že takhle jedná Pán Ježíš podobně i dnes s námi? Všimněte si, že na někoho Pán Bůh dopustí tu situaci, že je hodně zkoušen, ale druhého Pán Bůh ochrání. A já za tím vidím podobný záměr. Ne všichni jsou připraveni v danou chvíli nést třeba utrpení pro následování. Proto dokonce čteme, že někteří budou ukryti, protože by to bylo nad jejich síly. Ale o jiných zase čteme, že to jsou lidé, kteří prošli velikým soužením. Je to zvláštní Boží milost, že v tu chvíli Ježíš nechce vystavit učedníky pro následování. Ne, že by některých z nich se to v budoucnu netýkalo, ale v tuhle tu chvíli ještě ne. Pán Ježíš touží potom, aby tak, jak on se připravil na utrpení, na zápas, abychom i my měli čas se připravit. Aby i my jsme mohli zápasit na modlitbách, aby i my jsme mohli volat k svému Otci. Aby jsme mohli načerpat sílu od andělů, od nebeských bytostí, které slouží dnem i nocí. Možná, že někdy máme pocit, že jediný, kdo tady působí, je Duch Svatý. Ale Ježíš nepřestává pracovat spolu s anděli, s nebeským Otcem na našem spasení. To neskončilo tím, že Ježíš stal z mrtvých a řekl, odškrtnu to. Ale celé nebe, nebeský Otec, náš Spasitel Ježíš Kristus, Duch Svatý, neustále pracují na našem spasení. Já jsem přesvědčený, že i dnes potřebujeme se ztišit a říct Bože, pomoz nám. Pomoz nám, protože my nevíme, co nám budoucnost připraví. A zvlášť v současné době, kdy najednou si uvědomujeme, že to, co dneska máme, už zítra mít nemusíme. Že najednou věci můžou úplně změnit svůj chod a řád. A tak vlastně i nám patří ta otázka, koho hledáme. Čím je pro mě Ježíš Kristus, bych možná položil tu otázku. Proč ho vůbec následujeme? Proč jdeme za ním? Možná, že někdo řekne, tak jak Izraelité, on nám dává chléb. Tak pojďme za ním, protože on má sociální cítění, ale proto Ježíš nepřišel. I učedníci měli takovou slabou chvíli, kdy řeknou Ježíši, a prosím tě, a co z toho budeme mít? Koho hledáme? Co očekáváme od Ježíše? Je důležité, abychom si tohleto ujasnili. Čím je pro mě Ježíš Kristus? My přece chodíme s Ježíšem proto, abychom se od něj něco naučili. Nehledáme ho jenom proto, aby jsme měli nějakou berličku v životě, ale je to proto, že se stal mým osobním spasitelem. On ten zápas dokončil. V Boží moci, v síle a podpoře Božích andělů. On se nechal Bohem vést až do konce. Ježíš se stal naším osobním spasitelem.
A při večeři páně si tohle to máme uvědomit, připomenout. Ježíš je můj spasitel. Jestliže hledáme Ježíše jako osobního spasitele a nechal se nám najít, máme jistotu spasení. Amen.